Výskum detského světa probíha velmi náročně. Abyste věděli, co děti opravdu baví, nestačí s nimi jen sedět u stolu a malovat. Je potřeba s nimi běhat po lese, sbírat kamínky a odpovídat na miliony otázek. A občas skončit s špitkama úplně všude. Takže tu občas neuvidíte jen moje malování, ale i kousky našeho dětského světa. Protože tam vznikají ty nejlepší nápady. Vypadá to, že i Sushi je spokojený s výsledkem. Úklidu